Jak vypadal zápas vaším pohledem? Jak vypadal zápas? No, začátek super, 6-0. Druhý set jsem ho hned brekl, 1-0. Pak v tom druhém gamu se začal nějak hádat to skore, tak jsem trošku jako se nechal vytočit jako a 1-6. A třetí set hned 4-1, dobrá hra, pak jsem to trošku posenil. Tam jsme se tahli na game na 4-4, nakonec 5-3 pro mě. Pak už jsem doservíroval, takže v pohodě. Co se v tom druhém se tu stalo? Bylo to tím vytočením? No, jak jsem říkal, no, prostě tam jsme začali hrát to skore a já si myslím, že jsem měl pravdu já, samozřejmě, myslím, že měl pravdu on, takže tak to je, ale já jsem se nechal hrozně unést, no, takže jsem pak myslel spíš na to skore a přestal jsem úplně se soustředit na hru. Jak je náročné odehrát dva těžké zápasy v jenom mě? Tak ten první zápas nebyl asi tak těžký, jako to myslím, že jsem měl asi výhodu, že jsem tam na tom kurtě asi tolik nestrávil, on to měl jako těžší, on hrál s Franky, myslím, že 7-6, 7-5, takže sám určitě díl tahal a tady v těch vedrech je dobrý ušetřit každou minutu. Jak budete dneska regenerovat? Co, pojedu domů asi, nebo možná na hotel a asi se dám bazén nebo něco takového a budu brzo spát, dobrý jídlo a